tento je. Ještě ten tam skončil, co? Chci se udržet rovně, no. Víš, jak je to hodilo na stranu? A proč? No, protože jel je na křivo, víš? Tady to hrozně hází na stranu ten je. No, tady jsou malou lodí. Tam na teklo jenom. Ten tohle to chytává už to stáhne zpátky, vidíš? Hele. A už jsou tam dva. Hele, ale spadeli. A jsou pod vodou, hele.
Ale už jsou pod vodou úplně. To dáte! Ale a teď jedou na tu, ty se potopí určitě. Hele, ty se práskuj tady hned nahoře. No, protože oni tady chtěli zastavit a neuměli to a se přistupali. Nelez tam, nebudem spadnout. Když jedou rovně, ale. Нет,
to, že bude No ale místo, aby mával, tak mohl radši pádlovat a prodal by to v pohodě. Ne, jedou to. Chtěl bych zastavit, ale pojedou. To jsou gumáci. Ty to mají dobrý. To jste mi viděli ostatní gumový lodě, jak to krásně dělali. Ale oni, aby jim to neujížděl, tak tam dvoj pity. Tohle to. V tomhle potoku asi ne, radši. Ale jako... Jedna část udeme. Ahoj! To by nejde poprvé, jak si to jde.